Když si řekl jako největší úspěch, tak určitě beru moji úplně první zakázku, což byly Dolní Beřkovice. Vlastně přišel jsem úplně jak kuře oškubaný jsem do té firmy a fakt jako třeba po měsíci si myslím, že už jsem jako nabral novostavbu kousek u Prahy za 8,5 milionu, s tím, že teda pána jsem musel dlouho jako nahánět. Bylo to určitě náročný, ale to beru jako ten svůj největší úspěch, že já jsem to zároveň jako převzal po někom jiném. On to prodával v podstatě 9 měsíců. Ten majitel k němu měl vybudovaný jako docela i pevný vztah, si myslím. A přišel jsem z ničeho nic, jsem mu zavolal já, mladý týpek, který 3krát mladší než on. A musel jsem ho jako nahánět prostě po těch schůzkách, aby se tam jako dostal vůbec k němu, protože on to chtěl prodat, tomu makléři to nešlo, ale byly tam ty emoce, takže se přesto muselo jít trochu jinak. A vlastně to, že jsem to nabral a dokázal jsem to za 14 dní prodat za plnou cenu, jako i potom, že jsem nastoupil jako měsíc úplně novej, tak to asi beru jako můj největší úspěch.